občané prostějovští. Jsem ráda, že jste se tu sešli v tak hojné počtě, protože dnes nás čeká opravdu mimořádná cesta. Vydáme se společně proti proudu času. Do doby, v níž má kořeny dnešní prosperita Prostějova jako města. V březnu tomu bude 630 let, co Prostějov, tehdy pouhá osada, získal právo pořádat trhy a díky tomu se stal městem. Markraběte Jušta o udílení těchto práv požádal tehdejší příslušník bohatého a mocného rodu Kravařů Petr z Kravař. Sloužil jsem, jak nejlépe dovedl. A za své služby byl také dobře odměněn. Kromě toho nakupoval další statky a rozšiřoval své dažaby. Nutno mu však přiznat, že o svůj majetek se řádně staral a osady v jeho držení, včetně mladého města Prostějova, zkvétaly. Pod obloze tečou potoky zlata, šťastné země, již jsem zasvětil svůj život a jejíž obyvatelům jsem zaručil nevídaný rozkvět a blahobyt. Snad každý kámen ve městě nese můj rukopis. Thank you.
Robert Skravač se aktivně pohyboval i ve vysoké politice. O jeho významu svědčí to, že se zúčastnil i jednání se Zikmundem Lucemburským. Jeho nejstarší syn a dědic zemřel ještě za jeho života. Život Petra Skravaš provázely úspěchy i prohry, politické hry i nesporná snaha vybudovat velké panství, které bude mít svou váhu. Je jen na historii, aby ukázala, kdo jsem byl. Až budoucí historikové docení můj význam. Věřím, že naši potomci budou dostatečně moudří na to, aby rozpoznali hodnoty, které jsem této zemi dal.
nejlépe vykročit do nového roku, vzpomeňte na muže z dávné minulosti, který položil základy města Prostějova a který celý život usiloval o to, aby se tento region zapsal do politické mapy Evropy. Možná zjistíte, že i historické postavy můžou být pro nás současníky příkladem a inspirací. Thank you.